si stanovíme refraktometricky koncentraci sacharidů v roztoku. Máme tady refraktometr, který měří v brixích. Jeden brix znamená 1 gram sacharózy na 100 gramů roztoku. Refraktometr zapneme. Pomocí kapátka kápneme destilovanou vodu. A to tak, aby pokryla celý tento čočkový prostor. Zmáčkneme tlačítko Zero a tím přístroj vynulujeme. Pomocí buničiny kapku destilované vody otřeme. A pomocí kapátka kápneme stejným způsobem cukerný roztok a zmáčneme tlačítko Read. Vidíme, že máme 3,5 brixu a toto měření provedeme ještě 9krát, abychom mohli provést statistické zpracování.